Takže čau lidi, já jsem Gamesmaster a já bych se vám chtěl přivítat u mého prvního taky let's play videa. A teď já začneme s novou mapou. Založíme pojmenu. Tak to už si necháme. To je to příjmení. A já se dám pořádku nějaké videa, které je u mého úplně první. Tak jste kýdu na kupně silně černě. Co má? Ale já hlavně doufám, že se vám tyto moje videa budou líbit. A takže jako obvykle jsem čungli. Čili že je z toho sad, aby se to nesprávně umí. Kompartíme to laky, ale jestli to generuje. Pomalu. Dost pomalu. A dobře, ale ovečka. To se tady jen. Jo. Tak se řekne, je to úplně moje první video, ale tam ještě chci natočit nějaký multiplayer. Já tam začal točit dneska. A dneska se říkal, že zabijem ovečku. Jak ji slyším? Na puťa, puťa, puťa. A tady. Tak ještě mám tady pěknou baklou. To je tam jedla. No, všichni utíkají, tak spadně. To co neprostráno. To nejde nikdo. Tak, ta se nám tady sekla, asi se zdrugovala. Aha, to já tady to mám. Tak, dobrý. Se zastavujem. Tak, já si opravdu poslední mamu, protože já prostě vždycky myslím. To už trošku necháme. A my teda máme na to ještě nějaký jiný dřevo. Ještě tady to. Že je potom, když ho překrasně, mě se moc nelíbí, ty ošklivý, ale to plný. To mi se moc plno líbí, ale já ten typ nejsem. Tak jsem na nějaký plný, to je normální. Co tam dostanem? Jak si všimne, tak tam je úplně napravo, tohle je les. Tak my si do něj vlezem, na něj potřebujeme rubber springy. A jinak ještě od Techitu budu dělat i nějaký multiplayer, co jsem to porazí školní server. Budu točit nějaký tutoriály, ten kdo by něco nevěděl o Techitu, tak ať mi napíše, já to vím prakticky skoro úplně všechno. Vlastně všechno. Já mám kromě jednoho modu, ale se 41 to ne. Ale teda ne. Tady už proto, že to kus au. To je nemůžu hrát. Říká, já se dostala, aby mi to tady nelagovalo. Na malo FPS. Tak, jdeme si nahoru. Je si to jistý. A ani já se nechci nepředovat žlutky, protože tady je totálně vlastně to jistý. Jiná. A z té budu hrát s Forestry. To je hodně. A my teda jdeme. Tam je, jak jsem říkal, tamhle je les, ale ještě nemáme vygenerovaný. A jak my se k němu dostaneme, to jsem přes vodu, to je poskočený. Tudy už. Tak jsme tady, skvělý, já tě necháme, teď kobatičko. Tohle trošku krkěně a tady máme přímo ten rubber sapling. Já kdo mi nevěděl, co, k čemu to je, tak z něho padají resiny, neboli vyskyřice a na to, z toho se potom se vypálí, máte z toho gumu, tady to je svícečka, nebo svíce pěky. A když chcete něco, nějaký přístroj, macerátor, tak musí ten pěstej to se ani nehnete. Vidíte, resin už tam spadl. A pardon, mě. Mám nějaký lak. Dobrý. Víte, to je ten, pardon, nastavitný. A to je ten resin, jak jsem říkal, ta pryskrice. Jenom to pohádně překládat takhle rychle. Toho jsem byla takhle někdy, pokud se to naučím. A my potřebujeme z toho sapling, aby se nějaké to zastavit. Potom a tady jsme tak tritek, to vám ukážu. To ukážu, vypadá ten zmíny.
Takže je tady ten Twitter, ten se pardon. Pardon za ty lajky. Takhle se vyrábí. Ten je s 5%, jakýkoliv. A lagy. Tady FPS. Tak to moment, tak co to je? Tak je zase to na ty zvuky. Jak to, že mám tak málo FPS? Takže něco se mi stalo. Tak to je jedno, jak já vás stopnu a uvidíme, co mi asi mi to načte. Tak. Takže já jsem zpět a bylo to teda memory, tak už to je v pořádku. A teda mi se vrhnem dál a teda vrhnem se ten memory a tam už je to zapnu. Jinak, normálně takže pak vypadá jinak, ale protože já mám HD Faithful, tak vypadá takhle. Je to prostě jako když na tady strom z těch jiných biomů, ale má na sobě tady tu věc, už je ten resin, což jakoby znamená, že tam na tom bude už ta pryskyřice. A už to vlastně se spadne. Mají tady z těch to, rubber stone, vypadá vlastně menší šance, že nám to spadne. Já těch mi to zatřeba, jak jsem teda řekla, co je to hezčí. Pro mě teda. O, tak to nedlouho vůbec stačí nás. No, pár minut. Ještě nějakou chvilku protážet. A sobka, jestli bude nějaká vysoká, jsem mě zabydlím docela rád. Zase nám ještě portal gun mod a asi ještě forestry. Takže to bude potom něčí zábava. Portal gun mají nějaký kraviny. Tak ono to je doležený na tu mapu, ten mod. Všelám jak ten mod, tak pod mapu. A pokud byste tam jako chtěl instalovat, tak mě mod pošlu, že to tam prostě jenom vložit a už to máte jak bude. Já už to jmenuje. Tak tady v ní se jsem zavitnul, protože je plocha a což je u nějakých těch. Tak nejlepší. Ale mám jablíčko. Tak třeba. Ano. A dobré. Jsem se bál. A tady máme další výroby saplingy. Dole chce podrob, protože mají problémy jistý, jako jediný, co to máte na pichlí. Fast. Grafik pastoreno. Takže mi ještě i tyto jsou tak pěkné. Jak nevím, jak by to doma měl vypadat. A jo. Teda pošlu vám ten Titan Faithful. Super, a jestli chcete, tak vám pošlu i Sparks, má to spíš až ve druhém dílu. Ale má takový chyby, že když to spustíte, tak se vám to jakoby někdy sekne v nějakém třeba přístroji a vidíte prostě jenom bílo. Jenom bílo v tom, nic víc. Což je chyba, nevím, opravit. Ale pokusím se to udělat. Proto vám to pošlu znova. Víte, já tam další ten rubber. Jinak, jestli byste se na ruky odpařil, to máte hodně dobrý, co je tam největší výskyt rubber, to umožníku. A ještě se jim říká, počkej, jestli nemůžu skonat, je kaučukovníky. Tady je lepší název, takže mu asi bude taky říkat kaučukovník. Se taky líbí, to vypadá nějaký slovo, ne jaký. A my se teda vyhrujeme dál, to jsme mluví, takže slovo je tam tady. Vy jste měli mluvit, co se mluví. A tady to je úžasný výsledek. Sopka to, tam tady, no, výzko spíš ty lávy. Ne. Tak takhle dopadají moje tragické dopady s lávou, tak. To je bezva, že my se tam rychle dostaneme a že jenom se to seberem znovu, protože jsme tam vidět, že ten kaučukovník a z něho sapinky ještě nespadly. Tak se to nebude, ale počku. To je hodně vadit nebude, co je na situaci, to bylo asi opravdu těžit.
No se tam zase to omlouvám, že to byl můj první film natočený. Kubr, to je po česky měď a používá se na vykrátění kabelů, jak to, říká obalení, tak neobalení. Když jsou obalení, tak teda takhle, obalení myslím, že při dokážou uvíst až 64 EU. A myslím, že neobalení je jenom 32. Takže normálně se hodně panu to půjde. A když hrajete v take it, tak z toho nejvyššího vám to prostě ty neunese. Že by se vám to mohlo spálit. Nejvíce to doporučuju ty ze sklákona, jak jsme dali. Jo, flaxík. Kdyby někdo neměl, co to je a z jakého módu, tak je to z rekordu a dá se zasadit jen na superhlou půdu. Potom mám z toho vyrostlo, vypadá to jako víno, ale padej z toho stringy a je, tak to je to zipor, tak jak jestli víte, že tam jsou ty barvičky, tak používá se to k tomu naplňování. Se to pohledat, jestli to dokážu, já nedokážu, tak nic. Tak už jsme tady u té lávy, tam někde by měla být, tak tamhle. Tam budem, to je ta propast, malinká, to je další jablíček. Jestli to je dobrý, ne, určitě jenom tím tak pohledu. Tak asi budem těžit. No a máme tady moc dobrý, vidíte, jak už je máme. Chtěli jste spíhat těžkem, to je třeba. Chci bych zase vyrobit sekirku, co? Bude stačit na to jenom tři dřeva. No, jestli nevědí, jak se používá někdo timing, tak se v tajtom dílu ještě ukážeme. A vysvětlím vám, tak to funguje, že u toho země je problém, že to ukazuje jinak tu rudu, že tam má jenom asi nějaký, nevím, jak to říct. A vidíte, to se stává občas, ale taky to vydržíme. To teda vydržíme. Ne, to je omlouva, ale to jsou ty chyby v těch šepeku a fejfů se stávám občas, že já si nechci ukážu kraftit. A lag zase. O tak, to pardon, jak já vás znovu stopnu, tak. Ahoj. Takže já jsem tady, já jsem normálně, tak toto se omlouvá a už to tady všechno máme v pořádku. Tak, my si jdem, nevím ještě, my si udělám, jo, tu cekrku jsme chtěli. A klumpáč nám záhadně zmizel. Vidíte, jak toto kouzelník? Tak nejsem. Tak jsem to nevěděla. Takže prostě nám zmizel a jednoduše. Nevím, vlastně nějaký čarovný crafting, asi si potom radši vyjednu nový. A jestli teda vezmu na toto kutání dřeva, to je trošku nudný, já vím. Ale někdy se to prostě dělat musí. Potom budu těžit asi více v kostky, nebo si udělám na tu automatickou farmu. To udělám s forestry. A tam budu to dělat s hnusem, to je jaký složitější. Protože to byste museli vyrábět právě dokola, ale zase to udělat tak, že tam dáte defoliery a tam se to bylo pokládat sami. Já to vám vyskodí, jak tam do toho dáte přijde těch saplingů a takhle to může jít dokola. A je to hodně levnější než s hnusem. Chce apatice, tak potom schánit nechce všude. Tak, aby jsem vám ještě řekl, jak jsem strašně natěžený, víc se spíš množím. A když se do toho prostě pustí, tak už to nejde přestat. Takový návykový jsem řekl. Jo, a my si to uděláme. Nechám si to dřevo. Já kdybych chtěl vidět, jak jsem to udělal, tak podržel jsem Ctrl a zmáčkal jsem pravý nebo levý. To a máme to, tam si udělám klumpáč. Máme si zkrou, to snažte. Nemám, ne. Takže jenom se vedu. Klumpáč na ten načít. Ten kabel, ustala se za sebou zabedněná, ať už nechci spadnout znova.
dítě, tady když mě třeba neděli k tomu, tak se tam na to nespadám. Tak co než to asi vezme na to. Když uděláme dostu. Jak jdeme na věc, to je to zakytku, tak jen to indigo flower. A funguje jako náhražka modrého barvy a lapizu. Dítě. A se jsme potřeba ury s tom. Jím takový vůbec i vysoké skořel. Tady určitě říct nevím. Já to budem radši takhle. Tady už lávaný. Tak se překopíme k pistolu. Nemám ani den bezva. Tak se těží, nejdřív vytěžím, potom ho znovu na něco použiju bezva. Já si říkám třeba 8, ale ještě nasypu takovou rupář. Pokud je to 14. A želost ujme. To mám ještě s ní. To nám bude hodně trafí, abychom vykopali roby a měli to jako skoro dě, jo? Jinak, dajme k rupáři vytvářet nebudu, potom na obsidiany, to jsme na to blood bracket, což je vylepšená verze, třeba to jenom iron rupáč. Takže je to asi bude lepší. A já bych se někdo v tomto videu no, už odmala víc, protože to těží takhle rychle. A rovnou se zabijem tady tu šílečku, to mám bude trvat tam někde na vodá. A je to vždycky běhají za mnou. Asi vždycky běhají na sever. Asi, ne, to je jejich. Sever je tam. Počkej, tak si se vyspíme. Ale tady to vlastně bude krátký video, ale utočím to za chvíli. Když se ukážu ten diving rod. Ne, teď to nevím, co to je po česky. Chci nemluvit. Já jsem nekrát toto. Jak jsme jí přistatili. Či si již položíme. Teda se nám vyštět své roby. To. Tak musím načít, které ještě máme víc. Ještě nám to jde k tomu. Ještě nám to jde. Já jsme nějak směná. Ale tak tu. Kůl skleroz se vystá. Já se směl dojít doktoru, jestli to je to. On nám vůbec dělá, tak vidíte. Možná dělají to nejčí letní. Máme lopatku i toto ostatní. A ukložíme si. Já jsme se první skvěnili, jsem se vyspalnila i tady. To musím si dala oboje děl. A teda jsme se vyspali a máme tady to, já bych chtěl vědět, co dělám. Čerko. Tak je to má první kovan, zda se nebo i nejslabší a nejlevnější. A je to na to ten diving krok. Toto pomáhá, mě to skoro jako X-ray. A my to na ty začátky použijem, protože vyskýchat bych ani moc nechce. A takhle ještě dá. A potřebuji ještě více kabů. A vám potom, vám to vždycky, když kliknete pravý, tak vám to ukáže. Protože každá ruda má nějaký jinečí NC. To je jakoby hodnota bloku. A jestli jenom takhle narychle ukážem tady. A vidíte, 8 stačí. A iron třeba má v tom modré, což je jakoby nejpřesnější a nej. Takže já jsem zpět a zase jsem memory, pardon. Ale pro vás to bylo takový neskoky, a možná taky špe, si víc než vás, protože mě to totiž trvá hodně video. Když mi stále už tam nejme jsme tady. Vidíte, jsou tam minimálně dvě. Tři rudy vždycky jsou minimálně. Ale to je hodně málo častý, když jich tam jsou vždycky tři, stačí mě jenom kopat. Můžu si nechat si dál malinko. A my si teda udělat ten hlavní kovalenc das. To je ukraftit ty lotismu v čerku a takhle. Kovalenc das číslo 1. To je takhle, přijmete stick a takhle to ještě kolem ubožíte. Jinak, kdo by chtěl vidět, na co ještě slouží, tak my se jsme dělat alchemika v česká. A potom se s nimi ještě opravdu věci koupíte.
kolik se tam dali dřeva, protože tam musíte dát kamarád na stůl, stupy si nepočítají. Čeká, aspoň nebude. Já tak počká, to je. Open. Aha, jeden. Tak dřevěný to tak nula. Jděte a můžete mít opravený. Já to nebudem, protože dřevěný pokrát nechcem. Jinak platí to i v kamenech, ale to myslím, že už musíte dát dva. Teď nevím já. No tak jeden. No jo, počkej, tam jsme, tam myslím, že dávat už modré. Co máme? Na tři. To tři. No, vidíte, ale jsem se napravit. Složili jsme na opravování věcí teda. A my se chtěli teda ukázat ten diamond rod. A měl, já vám to ukážu, jak to vyšáhne, že je 3x3 a ještě 3 tam, takové žáky. Já tam ten druhý došáhne 3x3, 16 a ten je nejlepší, což je ten nový model, došáhne 3x3, 16. A my se to ukážeme, takže tam nic nemáme, žádnou rodu. Tam taky ne. Tam taky ne. Tam taky ne. A tam už něco máme. Teď nevím, co to je, ale je to blízko. Vidíte, A Cooper to je. To, a ukázalo to takové rudu. Se 4 to je v tom zeleném Cooper teda. Tak to je úplně jinak. Se tady poprvé vidíte A první achievement Cooper. Tady ten achievement patří k ICčku. Je to tak. Je to teda tam měď, jak jsem říkal už. Tady těžíme, ale jak koupu docela hodně vždycky u sebe. Nikde není sám. Vždycky spousta. Třeba jsem třeba měl 11. Už nevím. A protože tak to je úplně moje první video a mě docela, no většinou videa, první, teda první videa bývají krátké, tak já bych se s vámi první video rozloučil. A čau ves.